Tak začal bych tím, že se vlastně všude psalo, že jsme 7 let doma v Boleslavi nevyhráli. Tak si myslím, že jsme rádi, že jsme to zvládli, i když musím říct, že jsme to vůbec jako neřešili ani v šatně, ani že jsme to nepociťovali. Chtěli jsme si dneska jít za vítězstvím, prosadit si svoji hru. A věděli jsme, že tu sílu máme, oni mají taky sice dobrý tým, ale trenér do nás spal, že my tu kvalitu máme a chtěli jsme navázat na předešlé výkony, co jsme akorát nedotáhli do konce. Tak zápas si myslím, jsme začali dobře, měli jsme plán, který jsme myslím si plnili. Měli jsme tam, konkrétně já teda, měl jsem tam jednu střelu hned ze začátku, použil doprostřed. Potom vlastně po našem pressingu, co jsme chtěli, tak jsme vypichli balón. Dával jsem to vlastně pod sebe na Kuzmu. Zase jsme nedali, byla to škoda. Potom tam jsme měli ještě nějaké jeden, dva závary. No ale v zapětí jsme z jediné standardky vlastně dostali gól. Potom si myslím, že to bylo takové trošku, že měli štěstí, trošku se to k ním odráželo. My jsme propadali v osobních soubojích. Měli tam nějaké vypadlé balony, takže to bylo takové nahoru dolů, si myslím, první poločas, ale věděli jsme, že to můžeme zlomit. O poločase jsme si řekli, že vlastně musíme jenom přidat, musíme přitvrdit a myslím si, že se nám to podařilo. Pomohli nám vlastně i střídající hráči, kteří nastoupili. Vlastně Carlos tam z penalty tady na 1-1, takže už jsme trošku ožili, věděli jsme, že to chceme dotáhnout do vítězného konce a to se nám taky podařilo, kdy vlastně Buchtič krásně prostrčil na Tetyho a Tety na 2-1, potom tam byly ještě nějaké šance, konkrétně zase já tam u branky, ale už jsem neměl dost sil, abych to dal pod sebe, ale myslím si, že jsme všichni strašně rádi, že jsme to zvládli, jsme i navázali na ty výkony. A teď se budeme připravovat na sobotu, čeká nás další těžký zápas a chceme zase.